Takže ahoj lidi, já vás vítám, já se jmenuji Josef Kotlár a povím vám dneska informace. No, povím vám informace, jak je to se Starlightem. Protože mu YouTube zebralo účet, protože mu tam lezli nějaký debilové. Jo, všichni si je dokážeme představit, lezli mu na účet a tak dále a td. No, tak si vytvořil nový channel, nový Man Movies a jmenuje se, má i nový jméno, jmenuje se Enter a My Movies a channel nový vám dám do popisku videa. Takže já se jmenuji Josef Kotlár a je 23.5.2012 18:04. Já se s vámi loučím a ahoj.